Hýčkejte novinky ve svém feedu. Slovo novinka funguje celkem spolehlivě. Upoutá pozornost cálých zákazníků, dokáže přilákat nové. A proto se vyplatí s nově naskladněnými produkty ve vašem feedu pracovat odlišně a pomoci jim dostat se do povědomí nakupujících. V následujícím videu si ukážeme pár typů, jak s pomocí aplikací pro Mergado a Mergada samotného dostat novinky na výsluní inzerce. Začneme v aplikaci DataO, kterou si snadno zapnete v Mergado Store. Ta vám umožňuje přidat do vašeho XML feedu elementy získané ze statistických dat o vaší inzerci. V tomto případně o počtu dní, po které je konkrétní zboží ve vašem feedu. Nastavení aplikace tedy tento element zaškrtneme, tím ho vytvoříme a přesuneme se do Mercada, kde s ním budeme dál pracovat. Klíčové je v tuto chvíli určit, jaké produkty ještě označujeme jako novinky. Jsou to ty, které jsou ve feedu méně než 14 dní, méně než měsíc? Podle uvážení pak vytvořte výběr produktů s touto podmínkou. Jeho nespornou výhodou je, že v něm budou neustále aktuální produkty. Do budoucna už nebudete muset hlídat, které zboží je to nové. Tento výběr to bude kontrolovat za vás. A teď už k praktickému využití. Nejprve se podíváme na to, jak dostat info o horké novince do PPC reklamy. Využijeme výběr novinek, který jsme si před chvílí vytvořili, a připravíme k němu pravidlo, které k položkám z tohoto výběru přidá do elementu Custom Label slovo novinka. Produktům s tímto custom labelem pak můžeme pro účely PPC reklamy vytvořit speciální texty. Druhou možností, jak novinku podpořit, je bidding. Třeba v případě, kdy se rozhodnete na novinkách nešetřit a nastavit vyšší CPC než u zbytku sortimentu. Třeba s využitím aplikace BiddingFox, kde můžete podle úvahy nastavit vyšší PNO nebo se snažit držet novinku na špici. Třetím typem, který vám dneska představím, jsou obrázky. Všichni jsme si zvykli vnímat svět v obrazech, tak proč by to u novinek mělo být jinak? Banner s informací o novince snadno přidáte ke svému zboží v aplikaci Feed Image Editor, která připravuje obrázky pro produktové kampaně na Facebooku a dalších kanálech. Vytvoříme novou šablonu, kterou aplikujeme stále na ten stejný výběr, který jsme si vytvořili v prvním kroku. Po nastavení rozměru obrázku přejdeme k samotnému přidání odznáčku, to je možné udělat dvěma způsoby, buď skrze připravené tvary, například spojením barevného kolečka a textu novinka, nebo nahrání vlastního předem připraveného banneru z počítače. V obou případech je možné měnit velikost i pozici daného prvku. Po uložení šablony můžete na kartě náhledy snadno zkontrolovat, jak se šablona aplikuje na různé typy obrázku a případně ji upravit. Obdobně můžete pracovat se slevami nebo výprodej. Inspiraci k vylepšování inzerce pak najdete třeba na blogu jednotlivých aplikací nebo přímo na YouTube kanál.